Backrooms. Backrooms je vlastně taková creepypasta, tady vlastně si mě pustí jenom na pozadí, protože tady to bude takový kecací video a prostě tak. Takže teď tady můžete vidět příšeru a teď je druhý obrázek, ty příšery, kde je trochu víc vidět. Takže tady to je entita z levelu 0. Level 0 je základní level, ve kterém se objevíte, když se propadnete do Backrooms. Pokud chcete jít do Backrooms, nedoporučuju, protože myslím, že to ani není reálný a prostě nedoporučuju. A tady teda vidíte tu entitu. Pokud vás tady ta entita začne nahánět, jste v prčicích. Buď se necháte zabít a prostě se znova objevíte tam, a nebo půjdete do levelu You Cheated, což je level, do kterého půjdete, když budete podvádět v Backrooms. Prostě je to šílený. A doporučuji, nepodvádějte v Backrooms, není to dobrý. Takže teď budete vidět tady východ do dalšího levelu, který je buď to bude nějaký z safety levelu, nebo bezpečnějších levelů, tak se to dá říct. A nebo to bude jeden z těch víc jako dangerous levelů, což pokud je nevíte, to je dangerous, tak to je více bezpečných. Takže tak. A pokud jste někdy hráli, nevím, jak se to jmenuje, tak jo, a teď budete vidět černou obrazovku, takže se mě dejte na pozadí. A pokud budete jako v nějakým dangerous levelu, třeba Run of Your Life. Pojďme shrnout Run of Your Life. Nevím, jestli to říkám správně, ale ve češtině to znamená utíkají o svůj život nebo něco takového. Což tam je asi 5 entit, který tě nahánějí. 10 km musíš běžet, aby ses dostal k exitu do dalšího levelu. A pokud se zastavíš, tak je 30% šance, že se taky zastaví. A potom je 30% šance, že se to nezastaví a prostě, že se nevím, že se prostě zpomalíjou. A potom je tam další možnost, že prostě nic nebudou dělat a to je na 50%. Takže byste museli mít fakt jako hodně velký štěstí na to, aby se vám zastavila a abyste se mohli vydýchat. Takže Run of Your Life máme dokončeno. Jo, a když tak někdy tam můžete vidět i mrtvý těla lidí, který tam šli a zkoušeli to prozkoumat. A prostě zemřeli na ty entity, protože
nebyli asi moc udýchaní nebo spadli, protože tam je ještě rozházený strašně moc nábytků, přes který musíš utíkat, skákat a tak. Vole. Takže prostě není to tak, jak se myslíte, že prostě utíkáte rovnou chodbou. Ještě tam je červený světlo, který vás totálně oslepuje a máte tam spoustu nábytků. Všude je napsaný exit. Za vámi se hodí příšery. Nemyslíte na to, na co teď myslíte. A prostě je to tak. A potom a ještě máme tady Void. Void není zase tak zajímavé, kromě toho, že tam padáte a prostě máte to. Level you cheated, tamhle to můžete zavřít, když půjdete k dortu, který prostě není, který je prostě tam. Z dveří pak vylítne nějaká entita a vy jste dead. A zase se respawnujete. A bez vědomosti, co jste se naučili a bez toho, že si něco pamatujete. Potom máme tady pool rooms. Pool rooms jsou vlastně roomky, kde máš prostě vodu a v nich jsou různý virusy, paraziti a tak. Takže doporučuji se naučit to, protože jediný tohleto, co jste se naučili v reálném životě, si můžete pamatovat. Jo? Takže doporučuji naučit, pokud věříte, že Backrooms je real a chcete si to ověřit. A máme tady Front Rooms. Front Rooms je útěk z Backrooms do normálního života. Do světa. Prostě máte to tam. A buď budete padat ze shora na nějakou trampošku nebo něco safenutýho, nebo budete někde v Číně před nějakým barákem, anebo u Čingčanga, u nějakého Číňana v posteli. A nebo se prostě spawnujete před svým barákem. Bez toho, abyste si pamatovali něco, že jste byli v Backrooms. A tohle byly Front Rooms. Potom tady máme jedno, co je asi nejvíc, jako děsivý na tady tom Backrooms. Což jsou party goers. Nebo jak se tomu říká. A party goers jsou vlastně v level fun. Je ještě level fun plus, ale k tomu se teprve dostaneme. Takže level fun je vlastně level, kde musíte přežít. Jo. Asi to nejvíc basic. Asi logicky tam musíte přežít. Prostě a ty party gouři tam prostě procházejí různýma místnostěma. Je jich tam dohromady asi několik. A ta místnost je tak velká, že klidně můžete jít dokola a stejně tam bude úplně něco jiného stejně. A prostě se tam lehce ztratíte. Takže pokud najdete exit a chcete se ještě někde porozhlídnout, nejděte nikam jinam. Prostě běžte do toho exitu buď do Front Rooms,
na co je asi 0,9% šance, že se objeví zrovna Front Rooms, a nebo prostě běžte do té díry zas. Takže tento byl Level Fun. Level Fun Plus, kde jsou fialoví partygoeři, což se jmenují teď Party Creators, tak jsou jako docela, jako jsou nejsilnější entity a asi nejvíc jako záhadný entity v Backrooms. Nejsilnější, nejsmrtelnější, nejnebezpečnější entity. Umějí se teleportovat a když zavíráte oči, tak čekejte na smrt. A už se nikdy neobjevíte a prostě budete už v jiném životě. Prostě Level Fun Plus je totální, jako už nemůžete utíct. A potom jsou tady Party Poopers. Party Poopers se objevují v jakýmkoliv levelu, ale je tam jenom asi 20% šance, že se tam někdo objeví. Party Pooperů je nějak přes 1 miliardu a jsou to vlastně černí lidé, kteří jsou úplně černí, jakože černá barva, a mají na sobě masku podle emocí. Můžou si jímat jako normální obličej a prostě ukazují tím svoje emoce. Pokud jsou třeba smutní, znamená to, že jsou neutrální nebo jsou fakt smutní. A takže tak, Party Poopers vám se snaží pomoct utéct, protože to jsou vlastně lidi, kteří zemřeli od Party Creators a už někde jejich duše žijou jiný život. Takže to jsou oni. Nejsou to monstra, ale můžou vás stejně aj tak zabít. A můžou vás aj teleportnout do nějakého jiného levelu. Třeba The Heaven, což je vlastně nebe. Pokud... Jo, a ještě je tady jedna nejzáhadnější místnost v Backrooms. A to je The Creator Room. Creator Room je vlastně místnost s několika počítačema z roku 1956, kde byly ještě takové krabice, ale aspoň něco měli, to ne, že ne. Ale o tom se tedy neprobíráme, což vlastně jsou počítače, který vyrobili Backrooms. A nikdo neví, jestli se tam jde vůbec dostat, anebo utíct z té místnosti, když se tam jde dostat. Takže je to docela blbý. A pokud tady prostě zůstanete, nebo se tam dostanete, jste v prčicích. Ale můžete tam portnout svoje kámoše, kteří se tam taky dostali, nebo se tam ještě nedostali, ale můžete je tam noklipnout. Těch místností je miliarda. A vy, ve který jste, a pokud všechny budou zabraný a vy se tam dostanete, tak se vytvoří nová s vámi. Furt se tvoří jiný podle lidí, kteří se tam objevují. Po každém člověkovi, co tam bude a nepůjde a nebude pro něj místo, tak se objeví miliarda dalších místností. Kámo. Oni za chvíli už jako nebudou mít nic. Takže pokud... A jo, ještě se tady mám v scénáři, jak ubíhá v Backroom čas. V Backrooms
ubíhá čas. Sekunda je 1 hodina v reálném životě. Což vlastně znamená, že pokud tam budete už nějak 2 dny, prostě už máte skoro celý rok za sebou. A nebo 1 minuta je 1 den. Ano, 1 minuta je 1 den. To nechápu, protože 1 sekunda je 1 hodina. 1 minuta je prostě... Já to prostě nechápu. 1 minuta je teda den. Jo? Takže vlastně máte hotovo asi, nikdo neví. Pokud tam budete, tak můžete najít i hodiny, které vám to dosvědčí. Takže tohle by mohlo být všechno. Pokud chcete další part z Backrooms, kde budu něco vysvětlovat, určitě zanechte like, odběr, zvoneček, pokud nejsi blbeček, inspirace od Medvídka, děkuji Medvídku za tento nápad a pa.